Mikrobiom nás ovlivňuje i tam, kde si možná myslíš, že nemůže vůbec zasáhnout. Proč já sama nepoužívám probiotika? Chci se dotknout tohohle tématu, protože dnes je to ohromný boom a na trhu je mnoho produktů, které obsahují rozmanité spektrum kultur, různých kmenů probiotik. Jsou to ty správné bakterie, ale pozor, oni jsou uměle vytvořené. Oni rostou ve špatném prostředí. Nebo jinak, oni rostou ve velmi kontrolovaném a optimálním prostředí. A mně se strašně moc líbí přirovnání, že ty uměle vytvořená probiotika jsou jako bohaté děti, které nemusely nikde pracovat. Tyhle uměle vytvořené kmeny se nemohou nikdy porovnávat s ostřílenými bojovníky na tom bitevním poli, které žijí ve tvém trávicím traktu. A navíc, ty jich nikdy nemůžeš konzumovat, přijmout dostatek, protože pokud je máš i například z toho nejlepšího zdroje na trhu, z různých syrupů a lahviček, flaštiček, a to se může týkat skutečně i těch doplňků, které obsahují například 30 miliard bakterií, a ani takové nejsou dostatečné, protože to tvé trávicí ústrojí obsahuje ještě výrazně, a ještě jednou zdůrazňuji, výrazně více. Je to jako kdybys vzala své 4 kámošky a s holkama si se postavila čelem vyzbrojené armádě, čínské armádě, americké, to je jedno. Tak holky, nemáte šanci na přežití a budete zničeni téměř okamžitě. A v den, kdy přestaneš konzumovat ty probiotika, kdy ti dojde ta lahvička nebo ten syrup, který stojí ohromné peníze, tak je konec. Je tohle moc důležité, aby si pochopila, aby si, než propadneš nějakým marketingovým propagandám, tak aby si ověřila veškerá fakta, veškerá plus a mínus, třeba i pravo a levotočivost chemických struktur u těch kmenů probiotik. Jsou to témata, na které se určitě zaměř, a než do toho svého těla začneš něco vpravovat, než začneš ovlivňovat ten svůj mikrobiom, tak ať si spíše neublížíš. Když se teď bavíme o mikrobiomu, bavíme se o podvyživenosti. Chtěla bych tohle velice zdůraznit a vyzdvihnout, protože se ve své praxi setkávám velice často s naprosto tragickými jídelníčky. S jídelníčkem, který neobsahuje základní esenciální látky, základní prvky, ať už jsou to tuky, nebo bílkoviny, nebo různé druhy z spektru vitaminů a minerálů. A s tím souvisí i řada zdravotních problémů, se kterými se může člověk potýkat. Takže je jasné, že máme nějaké bakterie v tom trávicím traktu, které díky na živiny velmi omezeném jídelníčku u nás sice hladoví, ale nezapomeň, že ty bakterie jsou velmi odolné a oni to vydrží. Každým tvým soustem jim posíláš nějaké zásoby, které oni mohou využít. A tady pozor, tady bych se zastavila. Záleží na tom, co jíš, záleží na tom, jak se stravuješ a čím živíš svůj mikrobiom. Mé doporučení je, přidej si do svého jídelníčku živiny. Komponuj si ten jídelníček do nějakého hezkého celku, kdy bude mít dostatek vhodných látek pro tu výživu tvého mikrobiomu. Zajisti, prosím, přísun vhodných prebiotik, to znamená tu vlákninu. Díky tomu dostaneš novou šanci, protože
ta vláknina, prebiotika je potravou pro probiotika, pro probiotické bakterie. Takže velmi zjednodušeně. Bakterie budou potom mít podmínky, vhodné podmínky, porostou ve střevě, pozabíjejí tam všechny ty nezdravé bakterie a postarají se, aby se funkce tvého střeva dostala do rovnováhy a do svého původního nastavení. To znamená zdravé střevo, zdravý mozek, myšlenky, myšlení, ale i třeba zdravou pokožku, silný imunitní systém. Proto je tak moc důležitá výdelníčku vláknina. Já ti přidám pod video komentář, kterou vlákninu mám třeba na mysli, která je velice dobře poskládaná, obsahuje směs různých vláknin, které ovlivňují ten mikrobiom a mám zkušenost, že za pouhých 4 až 5 dní dochází k tomu, že se ty bakterie, dobré bakterie vyživí tímto správným druhem vlákniny, která dále fermentuje v tlustém střevě. Jaký to bude mít výsledek? Získáš mnohem více živin, zlepší se ti trávení, ale i například má to dopad na tu lepší paměť, na mozek, ale i na intelekt, zdravou pokožku, silnější imunitní systém, ale bude to třeba ovlivňovat i tvůj jídelníček, tvé chutě k jídlu. Já ti přeju dobrou chuť k životu a pokud máš nějaké dotazy, tak určitě piš.